Mě to svítí do očí. Ahoj, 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 tady Martin. Dnešní video bude na poměrně vážné téma. A proto jsem si řekl, že to nemůžu točit já. Takhle, můžu to točit já, samozřejmě. Ale bude lepší, když to nebudu točit já sám. Jako rozumíte mi, když jako nás tady bude víc. Takže já bych přivítal svého dnešního hosta do svého videa a to téma, to si prozradíme, až toho hosta uvidíte. Prosím vás, takhle, vy už to téma samozřejmě znáte, protože to je v nadpisu videa. Jo. Ale buďme trochu tajemní. Takže já tady vítám svého hosta a tím hostem není nikdo jiný než Dave. Takhle, prosím vás. To téma je samozřejmě vážné. A to téma... Tři otázky. Nebo pět rán do klobouku. To myslím, že 20 otázek. Ne, to nejsou ty otázky. To mám tři otázky připravené na Davida. No. Říkej mi David. Jo, pardon, na Dádu, na Dejva. To téma toho vážného rozhovoru je pokrytectví. Ano, buď už v všeobecné rovině, a nebo v té rovině, co se děje na internetu a youtubeři, jak jsou pokrytečtí youtubeři. Jak něco říkají vám do videí a úplně něco jiného si myslí, když tu kameru vypnou. A úplně něco jiného říkají. A právě proto tady máme Dádu a tady zlomený karafiat. Jo? Takže prosím tě, Dádo, teď se zamysli. Jo. První otázka je, kdo nebo co je pokrytectví? Vybrá se z blbý, jo, se na tyhle videa. Musíš nahlas, aby to slyšeli. Já to říkám tobě. Aha. Jakož absolutně nevím, co je z toho pokrytectví. Jo. Tak pokrytectví je přesně to, o čem jsem mluvil, co dělají ti youtubeři. Ano. V tom případě padá moje druhá otázka, jestli se s tím někdy setkal. Ale setkal jsi se s tím někdy? To je zvláštní, to je zajímavé. To si jednou rozebereme do detailu. A třetí otázka je, jak jsi na to reagoval? Což je úplně hloupost teďko v tom kontextu, protože když neví, co to je, nikdy se s tím nesetkal, tak na to logicky asi nemohl reagovat. Takže tím jsme vyčerpali balík otázek na Davea a my už plynule přejdeme k tomu videu. V tom videu půjde o to, že jsou určité kauzy, reakce, témata a tak dále, na které se bude reagovat. A reagovat se bude jakoby takovou vážnější formou, to je tam bude takové razítko, které vám všem řekne, že tohle je ta odpověď pro vás, pro internetový svět. A pak je tam takové druhé razítko, které vám řekne, že takhle to je v té realitě, co si ten youtuber opravdu myslí a jak to cítí. Takže užijte si video, já takhle chytnu kytku. A jdeme na to. YouTuber by nikdy neměl být ošklivý na svoje dětské publikum. Ať to myslí jakkoliv, měl by vždycky zachovat vážnou tvář
a odpovědět tak, aby to bylo v souladu s věkem toho svého fanouška, toho svého diváka, v žádném případě ho nějakým způsobem nezesměšňovat a tak dále. Náhodou ty jsi pravý čurák, to je fakt kokot, takhle se chovat. Takhle se chovat. Kristova, to je blb. A o co patří mu to? O co jde? Aspoň budu mít víc sledovatelů, když na to upozorním. YouTuber by nikdy neměl spát se svojí faninkou nebo fanouškem, kterému ještě nebylo 15 let. Bez diskuze. To je potom opravdu pro odborníky a měl by se nechat vyšetřit a léčit. Nikdy. Opakuji, nikdy. To je debil, ty vole. No, ale furt lepší, když se mluví o něm, než kdyby se mluvilo o mně. Co kdyby se přišlo na to, že ty bláho, zlatý pedofil. To já jsem na tom mnohem hůř. Já miluju nekro. Politik by měl vždycky reprezentovat svoji zem, ať už u sebe, nebo na zahraniční úrovni, tak, jak se od něj žádá. V žádném případě by neměl své zemi dělat ostudu. To je opravdu, to je bomba. Ale ten normální amatér, víš co? Já bych, kdybych mohl, já bych rozkrat mnohem víc a všem bych se smál do držky. Opravdu, fakt, že jo? To je normální amatérismus tohleto u mě. Fakt. Tak jsem si koupil novou krásnou Audinu, nemá střechu, je úplně úžasná. A taky jsem si pořídil Mustanga nadupanej, perfektní, prostě super. Kočičky se budou chytat, pěkně se to bude lovit. Super, mám z toho opravdu radost. To je bomba, já si vozím prdel v takovémhle fáru a ty socky se držejí mastný tyče a ještě mi dávají follow. To jsou kreténi, no ale mohlo by jich být klidně míň. To je dobře, že jich je tolik. Já si to aspoň můžu všechno dopřát. Já vás vítám u svého blogu z dovolené u moře, kde to nebudu říkat. Opravdu jsem si to užil, bylo to prostě fajn. Surfing, moře, prostě alkohol, tak proudem. No, on ten mácháč ve finále taky nebyl úplně špatný. Samý ožralej. Ale dalo se to. Zlatý Česko. Zlatý Česko. No ale to fanoušci vědět nemusí. Prostě byl jsem u moře a nazdar. Teda víš, tobě se to tak povedlo, to video. Úplně super námět, scénář. Jak dlouho jsi na tom pracoval? Opravdu, hele. To prostředí, scénografie, no úplně úžasný. Opravdu palec nahoru. To je opravdu hovado, tohle může vymyslet jenom on. Jestli mu za tohle dá někdo palec, tak budou jenom palce dolů. Teď se na to nedá dívat, na tohleto. Teď to je příšerný. Tak, já moc děkuju Daveovi, že se mnou byl v tomhletom videu, že odpovídal na otázky popravdě a tak, jak to cítil. A to, že na ně moc neodpověděl,
No, to se prostě občas stává. Jinak Dave, úžasná tvorba, je to úplně super, perfektní, strašně moc ti fandím. No, tak to je přesně ono. Takže ahoj, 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 to byl Martin a Dave. A Dave. Tak, vraťme se do té vážné roviny, ale. Takže. No, takže. Prosím vás, takhle. Teď musím nějak vtipně navázat na to vážné téma.